Dobře, dobře. A jdeme proti sobě, jenom v tom pro... Opět klička před obráncem. Dobrý den, já se jmenuji Martin Mulač, budu vás provádět našimi tréninky na YouTube. Jedeme samozřejmě i přenosy na Facebooku nebo Instagramu, ale ten kanál pro nás je taky zajímavý a věřím, že i pro vás, že se budete moci něco naučit, protože teď máme trénink s dětmi tady na Zlínsku, v našem kempu se španělskými trenéry a celý dnešní trénink věnujeme pouze jedné věci a to je obcházení hráče, vedení balonu obouma nohama. A tady je takový to rozehřátí, kdy 5 až 10 minut se věnujeme jedné jednoduché věci a to je přejít přes ty kužele doleva, doprava, vnější nohou, vnitřní nohou, ale samozřejmě taky i vevnitř v tom čtverci, aby nastala nějaká situace jako v zápase, kdy se musí vyhýbat jeden druhýmu. Tyto tréninky budeme přenášet a nahrávat živě, takže nás sledujte, budou to krátké ukázky, jinak celý tréninky potom jsou na naší skupině Potrénuj správně. A věřím tomu, že v naší PFA Španělské akademii, která je spuštěná zkušebně v programu od října minulého roku, v září dostanete prvé pro vás ten správný energický náboj a budete se soustředit a účastnit našich tréninků po celé České republice v klubech nebo na našich vybraných místech, ať už je to Praha nebo Blešany, anebo samozřejmě Morava, Vyškov, Rožnov, Hrachovec a další kluby, které přibývají. Je to pro veřejnost, takže se na vás moc těšíme. Věřím, že jste měli hezký léto a teď už budeme jenom hrát ten fotbal v tom září i v tom říjnu a celý ten podzim. Takže trénujte s námi, pomůžeme vám ve vaší profi kariéře. Dívejte se chvilku s námi ještě na další trénink, protože ty tréninky jsou tady připraveny pro vás. Takže děti se bavěj. Výborně, máme to hotový, vyměníme strany. Pojďme se podívat. Druhá skupina ke mně, děti jdou k Danimu. A pokračujeme ve druhé skupině.